Covering international relations, war, politics, security, economic, energetika, and energy issues. So together with Irina Lagunina, v tomto panelu, který se zaměřuje na nevládní organizace, Pavel Demeš. Tak v tomto panelu tedy bude zasedat Rasul Jafarov, Aleksandr Věrchovský, Tamara Mackiewicz a Adam Bodnár. Děkuji, že jste přišli. Můžeme snad finally začít. We can start. Good afternoon, ladies and gentlemen. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Již je popoledně, máme mírné zpoždění. Já myslím, že zahájíme. Nejdříve chci říci, že jsem velmi poctěna, že mohu předsedat tomuto panelu o občanské společnosti a represi, kdy v řadě zemí dochází k represím vůči občanské společnosti, včetně Evropy, ať už jde o Radio Liberty nebo Radio Svoboda, Radio Svobodná Evropa. Byli jsme vždy zastánci nejen demokratického přechodu v jednotlivých zemích a svobodného myšlení, ale také jsme se považovali za zastánce občanské společnosti v zemích, kam vysíláme, případně kde působíme skrze internet a televizi. Takže je skvělé, že se setkáváme při této příležitosti. Já jsem oslovila dopředu všechny členy tohoto panelu a chtěla jsem se soustředit na několik otázek v dnešní době. V prvé řadě autoritářské režimy vyvolávají tlak na občanskou společnost nikoli pouze vězněním a přímou represí aktivistů za lidská práva, ale také sofistikovanějšími opatřeními. Například skrze registraci organizací. Řekněme, že aby bylo možné registrovat určité sdružení, je třeba shromáždit 500 členů, nebo 1000 členů, nebo si zvolte libovolné číslo. Držme se těch 500 členů a potom tedy získáte registraci. A to je příklad toho, jak Kazachstán a kazašská vláda bojují s občanskou společností v zemi. Nebo řekněme, že dojde k omezení zahraničního financování. Občanská společnost nemá prostředky k přežití. A to není pouze ruský příklad. Takže existuje řada forem, jak autoritářské vlády vyvíjejí tlak na tuto část společnosti, která je klíčová pro rozvoj těchto zemí. V loňském roce Mezinárodní monitorovací středisko pro sledování obhájců lidských práv
se soustředilo na nástroje, které požívají vlády, aby vyvíjeli tlak na obhájecký práv a uvádí omezení financování. Je klíčové. Zveřejnili tuto zprávu a děje se tak nejen v naší části Eurázie či Ruska, v Iránu nebo na Kubě, kde vláda vlastně omezuje zdroje financování, ale také v zemích, jako je Venezuela, v afrických zemích, v Etiopii a téměř tedy na celém světě. A v úvodu této zprávy zveřejněné monitorovacím střediskem zvláštní zpravodaj OSN pro právo shromažďování a združování Maynan Kai napsal, byli jsme svědky stigmatizace a neoprávněných omezení, pokud je o přístup k financování a zdrojů k organizací občanské společnosti v pokusy omezit reformy a kritiku, zejména volání po demokratické změně a odpovědnosti. Jsem zklamán tím, jak politiky a zákony stigmatizují příjemce z hlediska zdrojů financování. A tyto zákony jsou projednávány či byly schváleny v posledních měsících v řadě zemí světa. A právě tato slova doslovně byla slyšet na valném shromáždění OSN v New Yorku. A tato slova zazněla z úst prezidenta Obamy. Takže požádám členy panelu, aby se soustředili na tři témata. Jaké jsou nové nástroje, opatření a triky, které používají vlády, aby vyvíjeli tlak na občanskou společnost ve svých zemích? A co znamená s tím bojovat? Jak se dá pokračovat v práci v takovém tlaku? A třetí téma, a já vím, že další panel se soustředí na evropské instituce a mechanismy, jak vyvíjet tlak na některé vlády. Ale já jsem požádala členy panelu, aby přednesli stručná doporučení, aby přemostili právě tyto dva panely. Dnešek je dnem, kdy vše tedy ukazuje na Bělorusko, vše poměřujeme vlastně běloruskem a symbolem Aleše Bělackého. A požádám Tamaru Mackiewicz, aby byla první, která dnes promluví v tomto panelu, je koordinátorkou nezávislých programů, učitel Škola Společnost a vede internetový portál Nastarník a je také místopředsedkyní Asociace běloruských škol. Děkuji, Irino. Děkuji vám všem. Je pro mě velkou poctou, že se mohu zúčastnit této konference. A já bych chtěla říct několik slov o běloruských nevládních organizacích, ale nejen pouze běloruských a nejen nevládních organizacích. Běloruský režim chce zakrýt svou autoritářskou povahu imitací svobody a demokracie. Kromě imitace voleb a tří složek státní moci, imitací tržní ekonomiky, imitací zákonů, imitací opozice, imitací společenských organizací a masových médií. A kdyby tento proces mohl pokračovat, velmi brzy by došlo také k imitaci lidskoprávních organizací. A na tom nic nového není. Všechny tyto struktury jsou vytvářeny režimem a jsou pojmenovány tak, jak by se měly jmenovat v demokratických zemích. Takže lidé a organizace uvnitř či vně Běloruska, kteří mají pragmatické zájmy, si nacházejí cestu, jak ospravedlňovat své kontakty s těmito strukturami. Moderní autoritářské režimy místo totální kontroly provozují řízený politický diskurs. A tam viditelný diktát není. Kontrola je dosahována skrze kontrolu soukromého podnikání, selektivním narušováním a omezováním informací. Nesvobodná výchova je nástrojem
pro zasahování budoucích generací. A všechny tyto novátorské metody potlačování demokracie a lidských práv přinášejí výsledky. Já bych chtěla poznamenat, jak ovlivňují občanskou společnost a její organizace v Bělorusku. Za prvé, je poškozena značka. Známá organizace a politická struktura se zmenšuje, ztrácí intelektuály, rozděluje se na části a cíleně nejsou likvidovány úřady, aby bylo možné ukázat společnosti jejich slabost a neschopnost. A současně taková fasádová demokracie je předváděna mezinárodnímu společenství. Za druhé, odstranění a diskreditace vynikajících lídrů a osobností. Političtí vězni, to je nejjasnější příklad. Několik kandidátů na funkci prezidenta byli uvězněni v den prezidentských voleb. A současně několik institucí demokratických zemí nadále spolupracují s běloruským státem a jeho strukturami a poskytují jim informace nezbytné pro zahájení trestního stíhání Aleše Běleckého. Samozřejmě nikoli za aktivity v oblasti lidských práv. Oponenti režimu jsou kriminalizováni v souladu s propagandou. Za třetí, řada nezávislých médií se mění v bulvární noviny. Odpuzují elity a odvrací demokratický elektorát a čtenáře od důležitých témat. Pseudodemokratické struktury ve společnosti. 111 nových organizací bylo registrováno Ministerstvem spravedlnosti v roce 2012. Přes polovina z nich mají sportovní zaměření. Máme nevládní organizace, které se zabývají sportem a aktivitami pro volný čas. Žádná organizace zabývající se lidskými právy nebyla registrovaná. Každá nezávislá činnost je považována za ničivo. A nevládní organizace jsou zatlačovány do podzemí. A nejde jenom o lidskoprávní organizace, které se zabývají represí, ale také kulturní, ekologické, vzdělávací a další. Například Svaz spisovatelů a další. Další bod. Internet a sociální sítě, volná fóra pro nezávislá média se staly prostorem pro propagandu. A místo, kde je možné ve virtuálním prostředí se zbavit napětí, protestní aktivity lidí jsou omezeny. A poslední poznámka, cílené ničení národní identity, jazyka, kultury a tradic. Současná vláda nemá zájem o to, aby Bělorusové realizovali své národní hodnoty. Jsou součástí evropských hodnot a evropských dějin. Demokracie je naší historickou volbou. Režim nahradil tyto hodnoty identitou Homo Sovieticus. Co očekáváme od mezinárodního společenství? Za prvé očekáváme od mezinárodní společnosti pochopení, že tento režim nemůže být modernizován, tedy běloruský režim. Očekáváme solidaritu v tomto směru. A v této situaci já nejsem příliš optimistická, že by evropské instituce v nejbližší budoucnosti se zabývaly něčím jiným než pragmatickými zájmy. A v této situaci my jako nevládní organizace Běloruska děláme to, co je třeba dělat. A to,
co věříme. Aleš Bělecký věří v lidská práva a v hodnoty lidských práv. A díky tomu my musíme bojovat nejen za jeho propuštění, ale také za jeho plnou rehabilitaci, nejen Alese, ale všech politických vězňů. Já věřím v výchovu občanů. My vzděláváme občany ve smyslu kritického myšlení a občanské kompetence. Je třeba oddělovat informace od propagandy a nalézt způsob, jak řešit problémy. Dospěli jsme k výsledkům. Občanská společnost v mé zemi postupně se stává silnější. A díky tomu Lukašenko již nemůže budovat tuto Potěmkinovu vesnici v Bělorusku. A kdyby se o to snažil, tak by vlastně ohrozil stabilitu celé stavby. Děkuji. Thank you, Tamara. Děkuji, Tamaro. Myslím, že klíčovým slovem tady je fasádní demokracie. Budeme dále hovořit o fasádní demokracii, když budeme hovořit o Azerbajdžánu, protože ano, všechny tyto vlády potřebují udržet kontakty se Západem, potřebují evropské instituce, aby se mohly rozvíjet, modernizovat ekonomiku a ano, proto se snaží uchovat si jakési zdání demokracie. A jeden ze způsobů, jak to dělají, je používání nebo zneužívání zákona. A to jim dobře slouží, když se snaží uplatňovat zákony. Používají tento prostředek, když jednají s nevládními organizacemi, protože je považují za nepřítele a pomáhá jim to marginalizovat nevládní organizace. Takový byl třeba zákon v Rusku o takzvaných zahraničních agentech. Poprosím Alexandra Verchovského, aby o tomto pohovořil. On zastupuje Centrum pro informace a analýzy SOVA, organizace, která se stará o odstranění nenávisti ve společnosti a bude hovořit o tom, čemu ruská vláda říká inspekce a čemu my říkáme vlastně nájezdy na občanskou společnost v Rusku. Děkuji, Irino. Takže já teď budu hovořit o našem případě, chci tady ukázat tuto knihu, kde se mluví o tom, co se děje v Rusku. Budu tedy hovořit o tom napadání občanské společnosti. Je to zvláštní, že k tomuto nájezdu došlo vlastně poté, co došlo k velkým protestům, ale potom se vrátil na své prezidentské křeslo pan Putin a on přijal některá protiopatření. A jedno z těch protiopatření je právě ten zákon, takzvaný zákon o zahraničním agentovi. Mohu o tom hovořit velmi dlouho, ale pokusím se být stručný. Hlavní myšlenkou takové legislativy, podobně jako mnoha jiných současných zákonů v Rusku, je vytvořit velice vágní instrument, který se dá použít k politickým cílům. To byl aspoň původní záměr. Podle tohoto zákona zahraniční agent je nevládní organizace, která získává finanční pomoc ze zahraničí a má nějakou politickou činnost, která například, cituji, ovlivňuje veřejné mínění s cílem měnit politiku a systém. To může znamenat cokoliv. Takže orgány činné v trestním řízení mohou napadnout kteroukoliv nevládní organizaci,
prokurátoři mohou toho zákona využít, mohou organizovat nejrůznější kampaně a inspekce, mohou využít k tomu i jiných právních prostředků, takže takto inspektovali více než 200 nevládních organizací, které nebyly ale tím zahraničním agentem, ale stručně řečeno, výsledek byl trochu zvláštní. Žádná nevládní organizace se nezaregistrovala jako zahraniční agent, protože je to vlastně iniciativa nevládních organizací. Nikdo nemůže nevládní organizaci nutit, aby se zaregistrovala jako zahraniční agent. Některé organizace byly potrestány, musely zaplatit vysokou pokutu, některým byla pozastavená činnost. Některé se ocitly před soudem, že nereagovaly na výzvy k registraci, že tedy neplnili tu svou takzvanou povinnost zaregistrovat se, ale je tam zaregistrována zatím jenom jedna organizace, takže můžeme říci, že ten zákon vlastně neuspěl, ale je tady ten tlak a určitě nám nezjednodušuje život. Irina se ptala, jak pokračujeme v naší práci. Samozřejmě různé nevládky mají různé způsoby, ale ta strategie je vždycky stejná. Snažit se vyrovnat se s tím zákonem a pokračovat v práci. Aspoň zatím jsme mohli pokračovat v práci. Důležité na tom zákoně je, že je implementován čistě politicky. Vstoupil v platnost v listopadu, pak nebyl implementován a prezident Putin byl tehdy prezidentem, ano, byl. V tom okamžiku zrovna teda byl a řekl, proč se toho zákona nevyužívá a okamžitě začaly ty inspekce. A o několik měsíců později řekl, že ten zákon je možná problematický, tak ho budeme muset novelizovat a ta kampaň víceméně přestala. Víceméně. Novelizace ještě nebyla, je to před Dumou, takže nevíme, jaké bude další pokračování. A není to jediný nástroj. Máme takzvaný zákon Dymoliakov, zákon, který obsahuje jednu klauzuli o nevládních organizacích, které dostávají finance ze Spojených států. Zase, jestli je tam americké financování a zapojuje se do politických činností, tak je jejich činnost okamžitě pozastavena. Okamžitě. Tento zákon vstoupil v platnost na začátku roku, ale nikdy nebyl implementován, takže je to takový damoklův meč, který nad námi visí a nevíme, kdy se ho začne využívat. Další zákon, který se týká především některých náboženských skupin, ale také i jiných. Nejznámější případ je ten Pussy Riot, jejich členky byly uvězněny v rámci tohoto zákona proti extremismu. Jeden příklad třeba z minulého měsíce, kdy jeden muž byl odsouzen naprosto neoprávněně za to, že podněcoval k nenávisti. A máme další potenciální hrozby, které byly vytvořeny za posledního roka půl, ale zatím nejsou prosazovány. Například změna článku trestního práva o velezradě. Velezrada samozřejmě je zločin a původně se jednalo o to, že někdo, kdo propaguje nějaký cizí stát a vlastně ohrožuje externí bezpečnost Ruské federace, ale teď už to se může týkat i třeba mezinárodních organizací, což může být OSN nebo také Al-Qaida. A to slovo vnější nebezpečí bylo vynecháno, takže teď už je to jakákoliv bezpečnost. Může to být ekologická bezpečnost. Máme u nás také takový zvláštní termín duchovní bezpečnost.
Takže od toho se také dá něco čekat, ale zatím se to neprosazuje. Dále, urážka, ta už za Medvěděva byla považována za nikoli trestný čin a pak to bylo znovu zavedeno. Takže očekáváme další problémy, ale ty problémy možná nejsou tak závažné, jak jsme očekávali před rokem a půl. Mohou k tomu být různé důvody. Já zmíním tři. První je čistě politický. Míra opoziční činnosti není tak vysoká, jak byla v minulosti, takže možná úřady si nedělají takové obavy. Za druhé, olympijské hry se blíží s jasnými dopady. A třetí, ten se týká toho našeho systému prosazování práva. Praxe ukazuje, že každý nový zákon, zvlášť když je vágně formulován, obvykle trvá několik měsíců nebo několik let, než začne být prosazován, protože lidé z organizací trestně právních nechtějí být těmi prvními, kdo to se odvolají nebo použijí takový nový zákon. Takže co můžeme očekávat od našich přátel? Natalia Taubin o tom bude hovořit v další části, ale já bych řekl, že i když problémy v Rusku nejsou až tak závažné, jak jsme očekávali, pořád jsou. A ti, kdo jsou našimi přáteli, jak kdo se zajímají o lidskoprávní situaci v Rusku, by neměli povolit, měli by být i nadále solidární a dobře sledovat, co se děje u nás. Děkuji, Alexandře. Jedna věc, kterou Alexandr zmínil, blíží se olympijské hry v Rusku a to může být faktor, proč ruské úřady neuplatňují vlastní plány represe občanské společnosti, které vypadaly tak zlé před několika lety. Azerbajdžán je jiný příklad takové fasádní nebo zdánlivé demokracie. A nyní se vlastně ví o situaci díky CNN. Všichni jste viděli tu reklamu na národní identitu, kde je úžasná žena, která zve všechny, aby navštívili Azerbajdžán. Ale tato překrásná žena je dcera prezidenta Alijeva. To říká mnoho o Azerbajdžánu. A Rasul Džafarov strávil poslední léta ve snaze využít slabiny azerbajdžánské vlády, když se snaží o tuto zdánlivou demokracii. Například tím, že uspořádají v roce 2012 soutěž Eurovize. A je zakladatelem a předsedou Klubu pro lidská práva. Založil hnutí, které se jmenuje Uvažuj o demokracii a potom se to změnilo v hnutí Umění pro demokracii. Takže je logické položit otázku vlastně, co je ještě chcete udělat, abyste mohli ovlivnit vládu. Děkuji mnohokrát. Díky za ty otázky. Mimochodem, my budeme pořádat první evropské olympijské hry v roce 2015. Takže chceme využít i tuto příležitost, abychom upozornili na situaci lidských práv Azerbajdžánu. Ale ještě předtím máme předsednictví Azerbajdžánu v Radě Evropy od května příštího roku ve výboru ministrů. A je tu konkrétní závazek a povinnost Azerbajdžánu, když se Azerbajdžán stal členským státem Rady Evropy. Mimochodem, mám tu dokumenty, které dám na stůl, týká se naplňování závazků Azerbajdžánu. Je to vyčerpávající zpráva o situaci. A abychom nestráceli čas, tedy
dám to tedy dispozici. Budou se konat i dvojí volby. Volby 9. října, příští týden, a další volby, místní volby budou v prosinci 2016 a parlamentní volby v roce 2015. To jsou významné příležitosti, kdy můžeme být aktivnější než jindy. A vlastně je to chyba. My se vždy snažíme vysvětlit kolegům, mladým aktivistům zejména, že by se neměli soustřeďovat v oblasti lidských práv pouze na předvečer voleb nebo nějaké jiné významné události. A samozřejmě ta pozornost bude dvojnásobná, ale kromě těchto období je třeba využít naše příležitosti, abychom byli aktivní, abychom zvýšili povědomí o lidských právech v Azerbajdžánu. Před několika hodinami Mehmed Huseinov, mladý aktivista a fotobloger, byl zatčen kvůli videoklipu, který natočil z hlasů prezidentských kandidátů a s tím, že by Alijev měl opustit svou funkci 9. října. A nyní se o něm rozhoduje v kanceláři prokurátora a bude ve vazbě vlastně 2 měsíce do soudu. To je, tento příklad dokazuje, jaká je situace v zemi, kdy se vláda snaží vyvíjet tlak na jakýkoliv kritický hlas, bez ohledu na to, zda jde o obhájce lidských práv, bloger, politik, pouze samostatný aktivista. Pokud kritizujete vládu a pokud kritizujete jejich politiku, můžete se velmi snadno stát cílem. Takže v odpovědi na vaši otázku, Irino, ty události, o kterých jsme hovořili, jsou důležité, ale současně se musíme soustředit na lidská práva mimo tyto akce a my se v tomto směru maximálně snažíme. Já jsem naslouchal kolegům, známe situaci v jiných zemích, takže v zásadě, co platí pro Rusko, Bělorusko, Kazachstán, další středoasijské země, to také platí pro Azerbajdžán. Problémy s registrací, združení, financování, problémy s naplňováním našich aktivit bez nátlaku. Takže naše postavení je takové, že naším cílem je prostě pokračovat. Jak budeme moci pokračovat? To je správná otázka, ale my o tom prostě neuvažujeme. My děláme tu práci, kterou jsme dělali v minulosti na každodenním základě a nepřemýšlíme, co bude zítra, co bude za několik hodin. I když víme, že něco nebezpečného nebo špatného se může stát. A myslím, že bychom také měli být optimističtí a pozitivní a pokračovat, protože vlastně nemáme jinou možnost. Dokonce si z toho děláme legraci, že někteří z nás budou zatčeni a konečně si přečteme ve vězení knížku. Takže je třeba mít právě takový postoj v této situaci a možná nakonec budeme v našich aktivitách úspěšní. Doufám, Rasule, že se nepřipojíš k těm 142 politickým vězňům, kteří v současné době jsou v Azerbajdžánu.
Já jsem si tento panel rozdělila do dvou skupin. První byla ta skupina praktiků a pak tady máme dva další panelisty, kteří pracují v zemích, které pokročily dále, mnohem dále než bývalé země Sovětského svazu. Žijí v zemích, kde už je etablovaná demokracie. My jsme s Adamem mluvili včera a já jsem mu řekla, že mám takový pocit, že v bývalém sovětském bloku ty země, které byly úspěšné jako Polsko, jsou země, které prošly lustrací, takže ta mentalita tajné policie sovětských časů už vlastně nezasahuje do rozvoje společnosti a do rozvoje občanské společnosti, protože to je velice důležitý faktor růstu a vytváření veřejného svědomí. Adam se nedávno účastnil velice zajímavého kulatého stolu. Jak mi napsal, ten kulatý stůl organizoval předseda Komise pro lidská práva Rady Evropy, takže o tom bude Adam hovořit. Děkuji za pozvání, je to pro mě velká čest, protože, jak jste právě řekla, já jsem z Polska, zabývám se lidskými právy, takže mě nehrozí, že po svém návratu se mi v mé zemi něco stane. Já mám vždycky takový zvláštní pocit, když jsem na takovýchto konferencích, že na jedné straně vím, že organizace jako je ta moje je potřebná, ale na druhé straně moje práce je vlastně tak bezpečná a vlastně tak hezká. Je to nesrovnatelné s tím, co zažívá třeba Rasul nebo další lidé, kteří tady vystupovali předtím. Jak říkala Irina, Nismus Nikos, předseda toho výboru pro lidská práva Rady Evropy, zorganizoval kulaté stoly, kde byli zástupci lidskoprávních organizací z Evropy a hovořili jsme o lidských právech a tajných službách. A on řekl, a v naší diskusi to pak bylo prokázáno, že tady máme velký problém. A ten problém jsme mnoho let zanedbávali. Státy, které byly v procesu transformace, byly požádány nebo byly pod určitým tlakem, aby schválili určité zákony, které by zreformovaly tajné služby, ale v zásadě nakonec nedošlo k významným změnám. Takže i když hovoříme o takových zákonech, jako je ten zákon o tom zahraničním agentu, nebo specifická opatření, která omezují nevládní organizace, tak bychom o tom měli vždycky přemýšlet v tom smyslu, že téměř ve všech zemích jsou téměř nekontrolované tajné služby, které mají obrovské pravomoci zasahovat do života občanů, mohou zasahovat do uplatňování lidských práv, do života nevládních organizací. A samozřejmě toto zasahování si myslím není ničím tajným. Jedná se o odposlouchávání, vydírání, vytváření falešných případů proti aktivistům a podobně. Myslím si, že v každé zemi najdeme spoustu příkladů takových praktik. Je tady naděje, že mezinárodní společenství se začne zabývat tímto tématem a začne o tom mluvit. Takže jaký má vlastně dopad to, že žijeme v zemi, kde jsou nekontrolované tajné služby a také ten pocit beztrestnosti. Důstojníci tajných služeb, pokud něco udělají, vědí, že mají podporu politické síly, vědí, že jejich trestná činnost nebude potrestána a dokonce i když je legislativa, která se snaží o nějakou kontrolu nad tajnými službami, tak obvykle se v praxi nepoužívá, anebo praxe je úplně jiná, než co se říká v zákoně. Uvedu vám příklad. Setkal jsem se s ministrem spravedlnosti Polska, hovořili jsme o novém zákoně, který by měl vlastně regulovat
činnost tajných služeb. A on mi řekl, víte, v zákoně mají skvělý zákon, na papíře to vypadá úplně skvěle, jako v demokratickém státě, ale otázka je, že samozřejmě nikdo se nebude snažit dovést ten zákon z Ruska v situaci, kdy praxe je úplně jiná v Rusku. Chtěl bych tady ale upozornit ještě na jiný aspekt tohoto problému. Když hovoříme o tajných službách a potenciální kontrole nad tajnými službami, tak bychom se měli podívat také i naše vlastní praktické postupy. Máme válku proti terorismu v západních státech a v západních státech jsme schválili celou řadu zákonů, které zasahují do našich svobod, které velmi zdůrazňují národní bezpečnost nebo veřejný pořádek a zároveň omezují naše svobody. Ale nesmíme zapomenout, že tímto způsobem jsme vlastně dali další argument autoritářským režimům, že oni by také měli mít podobná opatření a mohou je používat, protože když se dají tak krásně používat v západních zemích, proč by oni je neměli používat ve svých východních zemích? Ale takový přístup vlastně dává další argumenty represivním režimům a vládám, aby prostě snadno, bez jakékoliv kritiky západních států, tato opatření využívali. Takže myslím si, že bychom měli trošku přemýšlet o roli, kterou my jako Západ hrajeme. A nyní bych chtěl pohovořit trošku o dědictví Václava Havla v tomto kontextu, protože já pracuji pro naši organizaci a my se někdy snažíme třeba spolupracovat s polským ministerstvem zahraničních věcí nebo s EU, snažíme se je zapojovat do některých našich činností. Ale problém je něco, čemu já říkám princip selektivity. To znamená, někdy vlády chtějí se zapojit, když jim to vyhovuje, někdy se nechtějí. Například východní partnerství je takový velice dobrý příklad. Takže Bělorusko, Gruzie, Moldavsko, tam polská vláda má některé své vlastní politiky i v oblasti lidských práv. Ale co se týče Azerbajdžánu, tak tam je téměř nemožné získat jakékoliv prohlášení k Azerbajdžánu, nějakou kritiku ze strany polského ministerstva zahraničí. Takže když bych to srovnal, politiky třeba Polska a České republiky, tak bych řekl, že Česká republika se pořád snaží zdůrazňovat hodnoty jako lidská práva a snaží se, aby o nich bylo slyšet v mezinárodním kontextu. A další problém, samozřejmě jsou různé prostředky na obranu lidských práv. Ale problém je v tom, že východní země, především ty, které patří do Rady Evropy, už se naučily, jak se s těmito prostředky vypořádat, jak na ně zareagovat, jak vlastně nic zvláštního neudělat, anebo jenom odkládat prosazování nějakých zákonů a podobně. A máme tady problém i s přístupností takových opatření. Například ten zákon o tom zahraničním agentu. Tento zákon byl předložen Evropskému soudu pro lidská práva už před nějakou dobou v dostatečném předstihu, aby se k tomu soud mohl vyjádřit a předložit svůj názor ruské vládě. Soud ale zatím ještě nereagoval. Čekáme na nějaké komuniké, protože to by byla příležitost pro další nevládní organizace, jak se k tomu připojit a podílet se na této iniciativě. A i když potom bude nějaký verdikt, nějaké stanovisko soudu, tak budeme mít vždycky problém s jeho prosazováním a obávám se, že nedojde k nějaké velké změně. Pak máme další případy, kdy represivní vlády prostě otevřeně odmítají podřídit se stanovisku soudu a po určitém čase potom
je na ně vyvíjen diplomatický tlak, aby se podřídili, ale ve skutečnosti to k žádné velké změně nevede. Takže krize občanské společnosti není jenom otázka politik v určitém státě, je to také problém západních zemí, které zapomněli na některé hodnoty jako lidská práva nebo demokracie a také solidarita, na to bych chtěl také upozornit, protože to je také důležitý princip v našem jednání vůči východním zemím. Děkuji, Adame. To je skvělá souvislost s naším dalším řečníkem, Pavlem Demešem, který se hrál klíčovou úlohu rozvoji programu občanské společnosti Evropské unie a pomohl k demokratizaci na Balkáně a v rámci východního partnerství Evropské unie. Nebudu hovořit jenom o Evropské unii, ale také o Radě Evropy. V roce 2007 Rada Evropy, výbor ministrů Rady Evropy, schválil doporučení, které založilo rámec pro právní rámec nevládních organizací v regionu. A o 6 let později slyšíme následující. Tedy, jak je váš komentář do vývoje? Děkuji mnohokrát. Já bych chtěl zahájit své vyjádření blahopřání Aleši Běleckému, kterého osobně dobře znám. A nemůže to být vhodnější, že Václav Havel, kterého jsem také dobře znal, že jeho cena pojmenovaná podle něj, je udělena běloruskému občanskému aktivistovi, protože Václav Havel těsně před svou smrtí napsal dopis na podporu aktivistů v zemích, kterého byla znepokojivá situace, on neustále myslel na Bělorusko. Ale vzhledem k tomu, že zde slavíme Aleše Běleckého, musíme si připomenout, že se dostal do vězení také díky některým chybám, které jsme udělali my, a ne pouze díky jeho činnosti pro vyjasnu a na ochranu lidských práv. A bylo by skutečně užitečné, kdyby na summitu východního partnerství, který se blíží, kdyby ministr zahraničí Běloruska, pokud bude pozván, aby dostal ve svém balíčku na přivítanou také kopii té ceny, protože občan jeho země dostal tuto zcela zvláštní cenu. Já bych zarámoval otázku občanské společnosti a nevládních organizací v Evropě do trošku širšího kontextu a spojil vlastně ten trend, kdy organizace občanské společnosti, zejména lidskoprávní, jsou napadány nebo zažívají problémy. Příští rok budeme slavit 25. výročí pádu berlínské zdi, sametové revoluce a všech změn, které nastaly v Evropě. Takže vlastně od té doby uplynulo již čtvrt století a během těchto téměř 25 let došlo k obrovskému nárůstu organizací občanské společnosti všeho druhu v našem regionu. Byla to součást demokratizace, přechodu k demokracii. Aby jsme velmi optimističtí, že naše země prostě se přesunou od posttotalitní situace ke stále demokratičtější situaci. Některé pomaleji, jiné rychleji. Ale nikdo z nás po 25 letech nečekal, že nevládní organizace budou pronásledovány, tak jak jsme o tom slyšeli od kolegů v tomto panelu, ale také od toho panelu předcházejícího. Není pochyb o tom, že nevládní organizace ohromně přispěly ke změně politické kultury v celém regionu. Přinesly občanský aktivismus, občanskou účast. Občané skrze nevládní organizace mají možnost se zabývat tím, co dělají jejich vlády. Nevládní organizace mohou být aktivní v tom smyslu, jakým způsobem ti, kteří mají moc, tu moc uplatňují. A
nevládní organizace vytváří mezinárodní sítě, spojují se s dalšími aktivisty. Když se podíváme na to, jak dnes v Evropě máme země, které patří do tří kategorií. Ti, kteří jsou členy Evropské unie, to je 11 zemí, 3 baltské, Vyšegrádská čtyřka a 4 z jižní Evropy, Slovinsko, Chorvatsko, Bulharsko, Rumunsko. Dohromady 11 zemí, které v zásadě splnily základní normy v oblasti lidských práv, kde se nevládním organizacím může dařit relativně dobře. Druhá skupina země východního partnerství, 6 zemí mezi Evropou a Ruskem. A tyto země nemají jasný výhled na členství v EU, na rozdíl od těch, které tam již vstoupily, nebo jiné země v západního Balkanu, kde existují přísliby, že to, co dělá, je vlastně podmíněno vstupem do Evropské unie. A třetí je země, která se jmenuje Rusko, kde Rusko sehrává úplně jinou úlohu oproti minulosti, sehrává mnohem větší vliv nejen v sousedství, ale také v dalších částech světa. Rusko sehrává významnou úlohu, o které můžeme ještě mluvit dále. Když se podíváme na to, jak fungují nevládní organizace v různých situacích, tak nemůžeme očekávat, že po vstupu do Evropské unie jsou vlastně všechny nevládní organizace zaštíčené, nic se nemůže stát. Když se podíváte na dnešní Bulharsko, kde lidé měsíce protestují proti vládním chybám. Když se podíváte na Maďarsko, kde občanští aktivisté si stěžují na omezení svobody, takže i po vstupu do Evropské unie není automatická záruka, že vše bude v pořádku v oblasti lidských práv a svobody. Když se podíváte na země východního partnerství, opět, není to jednolitá skupina zemí, je tam vlastně škála od represivních režimů a ve všech kategoriích vede Bělorusko. Je to jediná země, která není ani členem Rady Evropy. Je to jediná země, která byla vyloučena na základě porušování lidských práv ze strany vlády této země. A Moldavsko, tomu se daří poměrně dobře. A další země, Azerbajdžán byl již zmíněn, jsou tu země, které mají politické vězně, Aleš Bělecký je jeden z nich. Co vlády v těchto zemích se naučili během 25 let, je, že nevládní organizace jsou významným hráčem, který může ovlivnit jejich moc. Tedy, co dělají vlády, zejména v těch zemích, které nemají výhled na členství. Využívají velmi různorodé metody. V našich zemích, v mé zemi na Slovensku za vlády Vladimíra Mečiara, byla snaha utlačovat nevládní organizace a lidská práva. Měli jsme tu kondicionalitu Evropské unie. Chtěli jsme vstoupit do EU. Evropská unie říkala, musíte udělat následující věci, musíte uvolnit prostor pro nevládní organizace a vláda byla pod tlakem. V zemích východního partnerství v Rusku, tedy Evropská unie nemůže podobný tlak vyvíjet tak, jak tomu bylo v zemích, které již vstoupily do Evropské unie. A je tu také zkušenost v těchto postsovětských zemích s různými barevnými revolucemi. Když si vlády uvědomily, že nevládní organizace mohou mít hlubokou roli při kontrole činnosti těch, kteří drží moc, a že existují i mocné nástroje pro mobilizaci občanů, pro sledování volebního procesu, po oranžových revolucích v Gruzii, na Ukrajině, postsovětští vůdci se poučili. A pokud chcete kontrolovat občany, je třeba kontrolovat nevládní organizace. A v 5 oblastech se to děje. Za prvé, změny právního řádu. Naučili se, že když vytvoříte restriktivní právní prostředí, bude se to podobat demokratickému procesu, protože je zde vytvořen právní prostor, takže dochází tedy k těmto
změnám právních norem, změnám zákonů. Za druhé, vytvořit provládní paralelní nevládní organizace. Tamara o tom hovořila. Ty vlastně neutralizují aktivitu těch nevládních organizací, které chtějí mluvit pravdu o vládnoucí elitě. Třetí oblast, skandalizace a obtěžování, útlak lidskoprávních aktivistů. Za čtvrté, útok na západní dárce a v nejostřejších případech jejich vyhoštění, ať už přímo nebo nepřímo. A i zde Bělorusko je nejlepším příkladem, kde západní dárci museli zcela odejít z Běloruska. Že i tedy OBSE, která sledovala volby, byla vyhoštěna. A tato situace platí v některých postsovětských zemích, tedy vyhození dárců a uzavření kanceláří také efektivní. A za páté, útok na západní vlády, na mezinárodní instituce, z důvodu tedy narušování a pronikání do vnitřních struktur státu, tedy nevměšování do vnitřních záležitostí státu, to je klasický trik, který je používán v těchto neoautoritářských systémech. A na základě ekonomických zájmů se vlastně dohadují o malinký prostor pro určité organizace, které jakoby pomáhají vládě, a nejbrutálnější vyjednávání s vězni, o vězních s dalšími vládami. A to se často děje a země jako Bělorusko. Lukašenko je mistrem v tomto vyjednávání prostřednictvím vězňů, kdy političtí vězni jsou metaforicky pro ně na prodej. A co je možné tedy v tomto období dělat? I když je to pro nás obtížné, musíme uznat, že máme i vnitřní problémy sami se sebou, které nesouvisejí s autoritářskými režimy. Evropská unie zažívá problémy, není už tak konzistentní a mocnou unii jako v minulosti. Pokud jste Řek nebo Španěl, koná se spousta konferencí a cílem je zachovat eurozónu a Evropskou unii. A Evropská unie prostě nemá takovou moc jako v minulosti. A existuje demokratický deficit v řadě zemí, včetně mé vlastní, včetně České republiky. Václav Havel, který byl mým prezidentem, také. Václav Havel by asi nebyl příliš nadšen z některých politických kroků v České republice nebo na Slovensku. Za druhé, myslím, že bychom měli být velmi přísní a neměli bychom dělat kompromisy v oblasti lidských práv. Není možné o nich spekulovat, není možné je měnit. Základní lidská práva jsou v deklaraci lidských práv OSN a to nemůžeme nějak relativizovat, spochybňovat. Musíme k tomu být důslednější. A pokud některý stát, ať už je to členský stát EU nebo sousední země, musíme mít prostě k dispozici kondicionalitu, kdy tito aktivisté trpí. A prostě musíme být v tomto směru tvrdší. Za třetí, musíme být schopni také rozvinout perspektivu pro ty země, kde není výhled na členství v EU, kdy v blízké budoucnosti se nedokážeme představit, že by mohli vstoupit, ale je třeba jim zaručit, že v těchto zemích budeme mít možnost ovlivnit jejich dodržování lidských práv. A za čtvrté, a to jde ruku v rukou s tím, vyvinout nové nástroje, které jsou pružné a nebyrokratické. A tady Evropská nadace pro demokracii, která vznikla nedávno, je takovým pokusem, kdy vlády EU a instituce EU si uvědomily,
že musíme být pružnější, pokud chceme pomoci těm lidem a těm institucím, které se snaží prosazovat lidská práva doma. A v neposlední řadě musíme užeji spolupracovat se Spojenými státy a s jejich veřejnými soukromými institucemi, abychom vyvíjeli větší tlak, organizovali multilaterální spolupráci na půdě OSN a OBSE, kde se podepisují dokumenty, jejich součástí jsou také lidská práva. A vzhledem k tomu, že Rada Evropy dala cenu Aleš Bělackému, myslím, že je dobré, že Rada Evropy jako organizace všech dotčených členských zemí, ať už jsou nebo nejsou členy EU, včetně Ruska, myslím, že jméno Václava Havla v souvislosti s tou cenou udělenou Radou Evropy je mocným nástrojem pro nekompromisní kroky ve prospěch lidských práv. A já jsem velmi rád, že Aleš Bělacký je nyní spojen právě s cenou Václava Havla a skrze to s povědomím Rady Evropy. Děkuji vám mnohokrát. Dr. Demeš, thank you. Děkuji mnohokrát za toto skvělé nastínění problémů, které trápí tuto část světa a svět ještě trochu dále na východ. Teď máme prostor k připomínkám, komentářům. Má někdo z panelistů připomínku k tomu, co jste slyšeli? Ne? Takže v tom případě dáváme slovo do publika. Okay. Since everybody is... Protože I have a question, yes, if it is possible. Můžu se já zeptat? Já mám jednu otázku, jestli mohu. Nevidíte mě, bohužel. Vidíme. Jsem tady vzadu. Já se jmenuji Igor Blažević a já mám otázku na Pavla. Mohli byste trochu více říci, co máte na mysli, když říkáte, že je potřeba pružnější mechanismu, to znamená, jak vypadají nebo jak by měly vypadat a co už bylo dosaženo a jak je můžeme udělat tedy pružnější. Já si myslím, že jedna z otázek, když po pádu berlínské zdi začalo mnoho programů, mnoho lidí si myslelo, že nevládní organizace a lidskoprávní aktivisté budou pracovat v prostředí, kde evropské instituce jim budou dávat finanční podporu prostřednictvím pravidelných, dobře etablovaných mechanismů a že to všechno bude otevřené a transparentní. Ale my vidíme situaci, že to, jak se to dělá transparentně a otevřeně v Evropě, ať už se to týká charitativních organizací anebo jiných organizací, které nezasahují do záležitostí vlády, tak pokud se to týká jiných organizací než těchto, tak vlády vždycky najdou nějaký prostředek, jak vybudovat překážky. A dále, mnoho západních donorů může poskytovat podporu registrovaným organizacím, které mají právní osobu. A často lidskoprávní organizace přicházejí o tuto právní identitu a nemohou ji získat. Takže jak potom poskytovat pomoc? To znamená, tento nový nástroj, ta Evropská nadace pro demokracii, která byla vytvořena teď v létě, bylo oznámeno, že tedy funguje a už chodí první žádosti o granty, tak tento nástroj by měl podporovat především organizace ve východním sousedství EU a na jihu, to znamená severní Afrika. A ta pružnost znamená, že je možno poskytovat podporu nejen registrovaným, ale i neregistrovaným, že je možno podporovat i jednotlivce, kteří bojují za lidská práva. A basis, these are not like every quarter of year and so on.
že by to mělo být průběžné, nejenom každých čtvrt roku. To znamená, lidé mohou žádat průběžně a jakmile je ten projekt vyhodnocen, tak v rámci týdnů může být poskytnuta podpora. Takže pro EU je to trochu neobvyklé, protože je řada postupů a nástrojů, které poskytují podporu nevládním organizacím a ty jsou svázány celou řadou předpisů. Je tam také hodně politických tlaků a tady máme téměř nezávislý subjekt, který funguje způsoby, které jsou flexibilní a už vyzkoušené, jako třeba vyzkoušené u některých evropských nebo severoamerických nadací. Jestli mohou zasáhnout, je skvělé, že Evropa si vymyslela instituci, která obejde takové ty byrokratické postupy a že bude poskytovat fondy do euroasijské oblasti a do východní Evropy, ale mohou ty země nebo ty nevládní organizace v těchto zemích, jako třeba Azerbajdžán a Bělorusko, přijímat tyto peníze? A to je třeba otázka na Alexandra. Já myslím, že záleží na té organizaci nebo na osobě, jestli chcete, pokud by to mělo být konkrétní osobě. Zákon o zahraničním agentovi se nemůže uplatňovat u neregistrovaných skupin, takže v tom je to jednodušší, ale my obecně řečeno nevládní organizace v Rusku nemůžeme jen tak odmítat zahraniční pomoc, protože bez nich nemůžeme fungovat. I v Rusku roste pomoc poskytovaná nevládním organizacím. I ty skutečné nevládní organizace mohou získávat takzvaný prezidentský grant, ale jen na něm nepřežijí. Není to možné v Rusku, možná, že v Německu německé organizace přežijí jenom díky vládním zdrojům, ale u nás my musíme bojovat za možnost využívat i zahraničních fondů. Adam, já mám spíš otázku na pana Demeše. Vy jste tady zmínil těch pět bodů, které by EU měla učinit. Já mám otázku týkající se vztahu s USA, protože já souhlasím, že to je skvělý partner, který poskytuje podporuje lidská práva a demokracii a všichni sníme o éře Jimmyho Cartera a přemýšlení o lidských právech z tohoto hlediska, ale otázka je, co si počít s takovým striktním přístupem k lidským právům. Edward Snowden například je na seznamu kandidátů na Sacharovovu cenu. Některé nevládní organizace mají problémy se skládáním účtu, takže jak se vyrovnat s tím, že na jedné straně musíme být striktní k lidským právům a na druhé straně spolupracovat s USA? To je dobrá otázka. Já, když jsem říkal, že potřebujeme, když se snažíme pomáhat zemím, kde je tlak na nevládní organizace a lidská práva, tak jsem vlastně jako první věc řekl, že se nejdříve musíme podívat sami na sebe, protože Evropská unie má potíže ekonomické a jiné. Spojené státy mají také problémy, 800 tisíc lidí nenastoupilo do práce, takže ani Spojené státy nejsou tak silné, jak bývaly. A je to také po 11. září, co se věci začaly měnit a byly přijímány mnohé kroky a tím utrpěla důvěryhodnost Spojených států jako obránce lidských práv. A veškerá opatření po 11. září omezují mnohé svobody, jak interně, tak i na mezinárodním fóru. Z toho důvodu můžeme říci, že žijeme skutečně turbulentních časech, my jako Západ, a to musíme přiznat, protože jakmile
chceme schválit nějaká opatření nebo něco učinit, tak nejdříve ze všeho musíme mít důvěru, být důvěryhodní. Ale nic není černobílé. Pokud Spojené státy a EU, i když mají své vlastní interní problémy, tak si myslím, že pořád je naší povinností pomáhat druhým, kteří vyhledávají naši pomoc, protože nemůžeme srovnat situaci v EU a Spojených státech z hlediska lidských práv nebo ekonomiky s těmi zeměmi, o kterých tady mluvíme. Jinak bychom mohli jenom říct, že nikdo není dokonalý a prostě dá do toho ruce pryč. Ale my skutečně musíme říci, že teď jde o důvěryhodnost Spojených států, ale myslím si, že máme mnoho zkušeností. Já se zabývám Běloruskem více než 10 let. A když chceme pomoci lidem v těchto zemích jako Bělorusko, Azerbajdžán, Rusko, musíme především mluvit s lidmi, kteří dostávají pomoc. Oni vám řeknou, jestli mohou dostat nebo ne a jak. Ne my. Neměli bychom rozhodovat, jak to bude. Rozhodovat, jestli to je bezpečné nebo není, jaké je zatím riziko. A jak minimalizovat riziko. Lidé kolem tohoto stolu, Tamara a kolegové z Ruska a Azerbajdžánu, vědí velice dobře. Alexander to zmínil, že lidskoprávní organizace v těchto zemích prostě nemohou přežít bez externí pomoci a my musíme neustále vylepšovat nástroje, metody, protože je to prostě boj, ale oni riskují více, ne my, kdo jim pomáháme. My ale především jim musíme naslouchat, pokud chceme pomoci. Děkuji. Nějaké připomínky z panelu? Máme ještě 5 minut. Prosím, otázka. Janouch, Charta 77, nadace Charty 77. Když jsem naslouchal této velice zajímavé a hluboké diskusi, tak jsem si uvědomil, že je stále těžší podporovat lidi v některých zemích, než to bylo před 30 lety v rámci komunistického režimu. Já jsem byl jménem nadace Charty 77 tím, kdo posílal peníze zhruba 200 jednotlivcům. Využíval jsem k tomu komunistického systému Tuzex a nikdy se nestalo, že by došlo k nějakému obvinění nebo že by byl nějaký soud. Takže ten právní systém nebo ten způsob odesílání peněz ze západu disidentům do komunistických zemí byl tehdy, řekl bych, opravdu tehdy jednodušší, než je to dnes. V těch zemích, které už nejsou součástí sovětského bloku a které zažívají určitý demokratický vývoj. Děkuji vám. Ještě jedna otázka, poslední, prosím. Maybe following Martin Palouš, following up what has been said and following up what Až Martin Palouš. Poté, co jsme si všechno vyslechli a co řekl Pavel Demeš v těch svých 5 bodech. Vy jste zmínil jeden z takových často užívaných argumentů, nezasahování do vnitřních záležitostí, to už používali všechny totalitární režimy. My
Tady používáme často dva termíny, dvojí standard a selektivita. To znamená, můžeme kritizovat mezinárodně porušování lidských práv v zemích, které strategicky nejsou tak významné. Samozřejmě Čína je tady asi největším příkladem a Rusko také. To jsou příklady, které můžeme uvést jako příklady dvojích standardů a selektivity. Můžete uvést některé jiné příklady? Pokusím se o to, kolegové mohou pokračovat. Kdybychom hovořili z čistě morálního hlediska, tak myslím, že bychom měli být naprosto nekompromisní a o to vlastně jde v lidských právech, o pravdu, ale v realitě, když se podíváte na dnešní svět, myslím, že je to složitější, než to bylo před dvěma dekádami, protože tady máme nástup nových mocností, na kterých závisíme. Před 20 lety Čína nebyla ekonomický obr, nehrála žádnou velkou roli. Dnes Spojené státy už nemohou být tak přísní k Číně a k čínským lidským právům jako v minulosti, protože teď je tady ekonomická vzájemná závislost mezi oběma zeměmi a ty země BRIC, to znamená Rusko a podobné, jejich vliv roste a musíme prostě vzít v úvahu některá tvrdá fakta. Azerbajdžán se asi kritizuje hůře, protože mají ropné a jiné bohatství, jsou mnohem bohatší než třeba Moldavsko. Možná, že máme rádi moldavské víno, ale bez něho žít můžeme, zatímco bez azerbajdžanské ropy asi ne. Takže můj názor je takový, že ti, kdo se zapojují do lidských práv nebo ti, kteří je podporují, musí kalkulovat co nejvíce. Musí brát v úvahu geopolitickou realitu a musí být inteligentní. Nesmí přijímat kompromisy a vzdávat se, ale vzít to v potaz. Musíme tedy zlepšit naše schopnosti, naše vystupování, když hovoříme s vládami, nebo když rozvíjíme infrastrukturu nevládních organizací a využívat multilaterálních vztahů. Protože jinak ty země mohou uniknout kritice, když bude třeba jenom jedna země, která je bude kritizovat. To znamená podporovat, vést zástupce nevládních organizací z těchto zemí a používat sofistikovanější politické přístupy, zapojit multilaterální organizace a neumožnit jim přehlížet některé chyby, které páchají některé vlády nebo někteří členové vlád. Myslím, že už náš čas došel, takže dovolte, abych poděkovala členům panelu za tuto skvělou diskusi. A tento panel vlastně přichází s jedním praktickým doporučením. To doporučení je, prosím, vložte kopii ceny pro Aleše Bělackého do složky, která bude předána běloruským zástupcům na summitu Evropské unie.